Takže zdarec, jelikož je zima a většina z vás už asi nekempuje. Věřím teda, že někteří určitě jo, ale asi jenom zlomek toho, co kempuje během sezóny. Tak aby skupina úplně nespala, tak mě napadlo, že bych mohl sem tam přidat nějaký návodový video. Původně jsem teda nechtěl točit úplně videa, chtěl jsem dělat spíš fotonávody, ale pak jsem si říkal, že ty videa by mohly být lepší. Tak jo, jako první mě napadlo ukázat vlastně návod na jednoduchou olejovou lampičku, svítilnu, kterou asi nevyužijete jenom tak někde venku, ale pokud jste třeba v nějaké horské chatě, nebo v jeskyni, nebo někde, kde je závětří a chcete si na noc ještě posvítit a nemáte elektřinu, nemáte baterku, nebo nechcete plýtvat baterky v čelovce, tak se dá velice jednoduchým způsobem vyrobit vlastně olejová lampička. Těch variant tady těch olejových svítilen je několik, já vám ukážu dvě základní. K té první budete potřebovat jenom rybičky v oleji, tu nějak sardinky, jakýkoliv. A nějaký knotek. Knotek můžete vyrobit zelnu, z bavlny, z jakýkoliv prakticky nesyntetický látky. Nebo, což používám já, protože že jo, ne vždycky asi sebou táháte nějaký kus látky, kus lnou bavlny, který pokud si nechcete poškodit oblečení. Jelikož sebou mám vždycky nějaký balíček papírových kapesníků, tak taky jde použít, stačí utrhnout kousek. Tak jo, tak asi... Tak jdem na tu první verzi. Naprosto jednoduchá věc. Vezmete konzervu, nůž, uděláte dvě díry, větší na knotek, důležitý, ty díry musí být dvě, jo? Jednu ještě vzadu. Ta zadní může být menší. Ten papírový kapesník, nebo jak jsem říkal, ten kousek látky, cokoliv. Stačí kousek utrhnout. Srolujete. Teď důležitá věc, je potřeba počkat, až se knotek nasákne olejem. Knotek stačí krátkej, protože potom prakticky celou dobu hoří hlavně olej. Knotek ani není potřeba měnit většinou. Tady nevím, jestli to jde vidět. Je potřeba počkat, až vlastně ten olej se vsákne až do vrchu toho knotku. Pokud to zapálíte teď, zhoří vám ten papír a máte zase po světle. Trvá to pár minut, obvykle. Tak zatím asi nachystám tu druhou variantu. V té druhé variantě vám stačí plechovka od piva, od koli, od limonády, od čehokoliv. Zase knotek. Tady je trochu nevýhoda, že si musíte mít vlastní olej. Což třeba u mě není problém, já se prakticky vždycky táhám placatku s olivovým olejem. Znám hodně lidí, co to tak dělají. Olej se dá použít na spoustu věcí, můžete s ním třeba vytáčet klíšťata, ale asi hlavně na smažení, na vaření. Pokud vám třeba dochází jídlo, nebo tak, zbývá vám jenom kousek pečiva, staršího pečiva. Pokud si ho namočíte v olivovým oleji, je mnohem líp poživatelný. Tak jo. Pokud olej nemáte, tak bohužel jste bez lampičky. Takže
vezmete plechovku a říznete. Prakticky my potřebujeme z té plechovky, která je teďka takhle velká, udělat asi něco takhle vysokého. Předpokládám, že tohle byste olejem plnit nechtěli. Takže vyřízneme střed. Nenechávejte bordel v lese. Máte dvě části, spojíte do sebe. Spodní do horní, horní do spodní, je to asi jedno. Ještě aby mi to šlo, co? To výborný. Jo, jenom takhle vysoký. Teoreticky to může být klidně i nižší. Výhoda u téhle plechovky, otvor na knotek už máte. Otvor na vzduch doporučuji udělat. Takže ještě jeden malý vzadu. Teď naplníte olejem, olej může být rostlinný, slunečnicový, olivový, cokoliv máte po ruce. A zase knotek, buď z látky, nebo z kapesníku. Tady ho můžu udělat trochu silnější, máme větší otvor. V podstatě logicky, jak silný knotek uděláte, je na vás, čím silnější knotek, tím víc světla. Tady moudro. Knotek nemusí být moc dlouhý, jo, zase. Tak zase stačí počkat, až se naseje. Mezitím je rybičková konzerva už je připravená. Až vyhoří olej, rybičky jsou pořád jedlí. Jsou teplý a hnusný, ale pořád se dají jíst normálně, takže není problém si posvítit a pak si dát ještě večeři. Zapálení trvá trochu díl, protože studený olej samozřejmě sám o sobě nehoří. Je potřeba ho nejdřív zahřát. No. Mělo by být. Ještě počkáme, až knotek chytne víc. Teďka mi hoří zatím špička jenom. Takováhle svítilna vlastně z tady těch rybiček vydrží hořet několik hodin. 3 hodiny bez problémů, možná i díl. Samozřejmě pak záleží už na víc faktorech. Na množství oleje, obecně ty levnější rybičky mývají víc oleje, na síle knotku. Hezky hoří. Je to mnohem větší plamen než od svíčky, takže je logický, že dává to výrazně víc světla. A pokud se vám do toho moc chce, teoreticky je to dost velký plamen na to, aby se na tom dalo ohřát nějaký jídlo, pokud nemáte chuť zrovna na ty teplý rybičky.
který se ohřívají už teď sami. Tady už sám knotek taky pomalu nasává. No, není dobrý to uspěchat, jo, protože pokud to zapálíte dřív, než se nasaje olej, jak jsem říkal, vyhoří vám papír a můžete dávat nový knotek po pár minutách. No, už to zkusím. Zas jo, chvilku díl, ať rozehřejete olej. A jestli mi nehoří jenom ten kapesník, jestli už tam chytili ten olej, tak zase několik hodin. Nevýhoda v uzavřených místnostech. Samozřejmě to docela dost smrdí. Záleží na druhu použitého oleje. Třeba olivový olej není zas tak výrazný, není zas tak násilný. Ale při použití třeba slunečnicového oleje vám bude místnost smrdět jak hranolky. Což mě moc nevadí, někomu to vadit může. Je dobrý asi na to upozornit. Ať to vás nenapadne dělat doma v obýváku nebo takhle. Jo, dvě lampičky, jednoduchý, rychlý. Výhoda téhle, lze doplňovat olej a používat pořád okolo. Když oheň začne slábnout, což se může stát, tak třeba pokud máte širší díru na knot, je možný přidat druhý knot, rovnou k tomu prvnímu. Pokud máte úzkou díru na knot, tak je asi lepší knot rovnou vyměnit. Ale říkám, většinou není potřeba knot měnit vůbec. Případně ho stačí vyměnit třeba jednou za ty 3-4 hodiny hoření. Tak jo, to je asi všechno. Lampičky hotový. Tak dejte vědět, jestli se vám návod líbil, jestli se ho pochopili. Doufám, že třeba někdo to ještě neznal a někdy mu to pomůže. Já jsem si tím svítil už několikrát. Říkám, pokud nemáte svíčky, tak někde v chatě, na chatě nebo někde v jeskyni je to ideálka. Tak když tak dejte vědět do komentářů, jestli jste měli zájem o nějaký další videonávody, případně jestli byste upřednostňovali teda jenom fotonávody, který bych doplnil samozřejmě o text. Tak doufám teda, že to někdo využije, že to třeba někdo ještě neznal doteď a zatím zdarec.